Ahoj a vítejte u dnešního videa. Jak název napovídá, dneska se nebude tak úplně jednat o make-up, ale bude se jednat o velice podstatnou část, která jakoby předchází to samotné líčení, a to je péče. Mám takový pocit, že zrovna v tohleto období takový ty zimy, po případě zimy, která přechází pomalu do jara, protože víme moc dobře všichni, jak vypadá letošní zima, mně přijde aspoň, co se týče mý pleti, že ta pleť potřebuje co nejvíc pomoct. Je taková vysušená, taková prostě potřebuje trošku něco extra. Určitě jste to už slyšeli milionkrát, pokud nemáte dobrý základ, to znamená dobrou péči o pleť, těžko potom na tom budete stavět nějaký krásný líčení. Někdo z nás má štěstí v tom, že má pleť krásnou, mladistvou, rozzářenou, bez problémů. Někdo bohužel to štěstí nemá a má pleť třeba vysušenou nebo naopak hodně mastnou nebo po případě s nějakýma pupínkama a tak podobně. Já mám takový docela, dá se říct, štěstí. Už jsem dosáhla toho věku, kdy už takový ty pupínky jako puberťák nemám. Samozřejmě jsem tam se mi během toho měsíčního cyklu něco takového objeví na obličeji a když nejsem hloupá a nerozškrábu si to do krve, tak většinou to se zmizí, takže není zase takový problém. Co se týče typu mý pleti, tak mám pleť normální až suší a čím jsem starší, tím suší mám, což je celkem standardní. Takže hlavně v oblasti tady kolem vlastně očí teoreticky, nebo na tvářích tady, na těch vrcholcích tváří a pak tady takhle v té části těsně nad obočím, tam mám takový nejsuší místa, takže já potřebuju zvlášť v zimě, nebo po případě v těch letních obdobích poměrně dost hydratace, což mě vede k důvodu, proč jsem toto video dneska vytvořila, a to je, že bych se chtěla s vámi podělit o pár takových vychytaných věcí, co jsem za nějakou tu dobu používala či používám a jsem s nima moc spokojená a jsou to všechno věci pouze z pečující kosmetiky. Vy mě znáte, že já nakupuju zásadně drogerii nebo takových těch cenových hladinách, které nejsou úplně extra drahý. Dneska se to malinko změní a to jen z toho důvodu, že mám tady pro vás přichystaných pár takových extra věcí, které jsou od firmy Kiehl's a ta je řece jenom poměrně dost drahá. Bude vypadat trošku jako pěst na oko, protože všechno ostatní je takový jakoby levnější nebo takový celkem normální a tohle to je úplně jiný level. Takže pokud se díváte čistě jenom na cenu, tyhle ty výrobky možná nebudou úplně pro vás, ale zase na druhou stranu tady budu mít spoustu jiných, mnohem takových cenově dostupnějších. Myslím, že by se na to mohli vrhnout. Mám tady před sebou takovej cheat sheet těch věcí, které jsem vybrala. Ne úplně všechno vám budu moct ukázat naživo, ale myslím si, že v tom zásadně úplně není problém, protože vám tady ukážu vždycky obrázek, jak to má vypadat. Všechno jsou to věci, co se dají koupit, takže se nemusíte bát. Začneme odličováním, přišlo mi to takový nejlogičtější. První věc, takovou tu otravnou poučku, že určitě byste nikdy neměli chodit spát, aniž byste se odlíčili. Vím, že je to taky trapný, nikdo to nechce slyšet, nikomu se nechce večer odličovat, ale věřte mi, tohle to dělá obrovský rozdíl. A jaký já výrobky nejradši používám na odličování? Začnu takovou tou rutinou. Takže ze všeho nejdřív, když mám třeba takový celý obličej, tak nejradši používám na odstranění většiny toho líčení něco rychlého, jednoduchého, takže většinou jsou to takové jaký gely, co se napění, nebo mlíka, co se napění, popřípadě třeba micelární vody. První, co teda zmíním, tak nemám tady přímo u sebe, protože už jsem je vypotřebovala a bohužel jsem si nenechala obal. Je to od firmy Balea, to znamená, že to koupíte v jakékoliv DN drogerii a je to jejich čistící pěna. Oni mají hned několik druhů podle typu pleti. Pokud máte hodně mastnou pleť nebo problematickou, tak oni mají speciální proto. To jsem neskoušela, protože to je úplně mimo moji zónu. Co já jsem vyzkoušela, tak byla pěna, která je extra jemná, takže pro citlivější pleť nebo suší pleť, to je taková růžová. A potom jsem zkoušela druhou a to je s avokádem a medem, takže teoreticky taky taková hydratační. Ta jemná čistící pěna, ta růžová, stojí 59,90, ta s tím avokádem a s tím medem stojí 69,90. V zásadě jde o to, že si koupíte vlastně jakoby takový váleček, který má v sobě tekutinu, ale máte nahoře aplikátor, který zmáčknete a vyjede vám z toho pěna. Takže on sám se vlastně napění, nemusíte ho pěnit na obličeji. Tím dostanu ze sebe make-up a zůstanou mi takové části, jako je oči, rty. Na to používám dvoufázový odličovač od Nivea, který jste viděli
určitě už aspoň pětkrát, protože jsem ho dávala do svých oblíbených několikrát, dávala jsem ho do svých oblíbených za rok 2018, za rok 2019. Prostě je to taková stálice, doufám, že Nivea nikdy nepřestane tenhle ten odličovač vyrábět, protože si ho kupuju pořád dokola. Opravdu mám s ním nejlepší zkušenosti, jak vidíte, dvoufázový, takže má fázi takovou tu olejovou, která je vlastně modrá a spodní taková asi voda, nebo nevím co. Opravdu dostanete z očí všechno, včetně gelových linek. Já opravdu, když mám něco, co mi nejde dolů, tak tohle to vždycky pomůže. Ještě zmíním svou oblíbenou micelární vodu. Momentálně mám tuhletu od Garnier. A tohleto je Garnier pečující micelární voda za 129 korun. Já osobně ji mám z DM drogerie, takže předpokládám, že zase to budou všechny drogerky. Vím, že má Garnier několik druhů těch micelárních vod. Já mám tuhletu modrou. Úplně nedokázala jsem ji nějak extrémně rozpoznat. Je tady pro velmi citlivé oči i s kontaktními čočkami, odstraňuje odolný make-up tváře, očí, rtů a má extrakt z chrpy. To je tak jediný, co jsem z toho dokázala dostat. A většinou, pokud nemám make-up na sobě takovýhle celý, ale mám prostě jenom třeba řasenku anebo vůbec nic, třeba během toho dne, tak večer si odličuji jenom tou micelární vodou. Zase dáte si to na ten kosmetický tamponek, jestli chcete používat ty jednorázový, používáte jednorázový, pokud chcete textilní, tak na textilní, funguje to bez problému. Umyjte se tím celý obličej, já ho potom ještě oplachuju vodou. Osušíte a je hotovo. Pokud se vám líbí ty gely, tak můžu doporučit značku Mixa. Já používám tenhle ten gel Gentle Foaming Cleansing Cream a je na suchou a začervenalou pleť, nebo pleť, která se hodně červená. Ta Mixa je opravdu dobrá, protože mě osobně nevadí ani kolem očí. Samozřejmě tyhle ty gely nejsou určený úplně na oči. Opět mají víc variant, tahle ta je pro tu takovou tu citlivou pleť a tu, která se hodně začervenává, což je ideální pro mě. Pokud byste si ji chtěli koupit, opět myslím, že se to dá koupit v jakýkoliv drogerii, ta Mixa, rozhodně se to dá koupit v Teta drogerii a rozhodně se to dá koupit v DMku a stojí 119 korun. A poslední věc na odličování je právě takový trošičku dražší, taková luxusnější varianta, chcete-li, a je to právě od firmy Kiehl's. Já mám takovýhle menší balení, protože to jsem dostala právě v rámci Face Awards. Je to Kiehl's Ultra Facial Cleanser pro všechny typy pleti, tohle má 30 ml. Našla jsem nejmenší 75 ml velikost, což je běžně více jak dvojnásobek tohodle. Ta stojí 270 korun a pokud byste si chtěli koupit velký balení 150 ml, tak to stojí 550. Je neparfémovaný, takže příjemný, když ho nanášíte. Potřebujete ho opravdu menší množství a tenhle ten vlastně funguje jako každý jiný gel. Nanesete si, já nevím, trošku na obličej a potom si navlhčíte ruce. Zapracujete ten gel, on vytvoří pěnu a tím vám to umije. Taky dostanete z obličeje všechno. Tady jsme měli odličování, tím pádem bych se mohli přejít na krémy. Takový trošku nepopulární názor, který já osobně mám, je, že není moc velký rozdíl mezi denním a nočním krémem. Prakticky jediný rozdíl je v tom, že denní krémy mívají v sobě SPF ochranu, nočního nemají. Ale v zásadě se jedná úplně o to stejný. Takže záleží na vás, jak se k tomu postavíte. Já tady mám pro vás dva denní krémy, protože abych byla úplně upřímná, tím, že používám večer pleťový olej, se kterému se dostaneme, tak nemám tak úplně potřebu ráno používat ještě special denní krém a když používám primer, který je hydratační, tak mně přijde, že to stačí, ale pokud byste opravdu chtěli nějaký krém doporučit, tak bych mohla doporučit dva krémy. Jeden bude opět od Mixa a ten je hodně takovej, bych řekla, pro člověka, který má suchou kůži a potřebuje dodat hydrataci. Dám vám tady jenom obrázek, opět ho nemám u sebe, ale mám s ním dobrou zkušenost a když jsem měla loni takový problémy s pletí, že jsem měla poměrně silnou alergickou reakci, potřebovala jsem ji sklidnit a hlavně hydratovat, tak jsem na ní po něm sáhla a pomohl mi. Krémy od Mixy jsou poměrně dost vyživující, mám s nimi dobrou zkušenost, takže bych ji mohla doporučit jakýkoliv, byť jsem zkoušela ten pletivý krém proti vysušování, ten mě stál 149 korun, to je ten, co vám tady ukazuju, ale i ten extra na vysušování je super, pokud chcete nějakou mega hydrataci do toho obličeje dostat, tak na to to taky dobrý. A zase pokud byste si chtěli sáhnout trošku do luxusnějších výrobků, tak mám opět od Kiehl's tenhle ten denní krém, je to Calendula Serum Infused Water Cream, je vlastně denní, je takovej hodně gelovitej, když nevím, jak moc to bude vidět, nevypadá moc, ale je hrozně jemnej, poměrně dost voní právě heřmánkem, jestli si dobře pamatuju, tak kalendula by měl být heřmánek, nebo měsíček, sakra, teď nevím, jestli to měsíček nebo heřmánek, jeden z toho, já to vám napíšu.
Ten tady nevím, proč tady nemám u něho cenu, ale taky poměrně dost drahej, takže pokud chcete to trošku hýčkat, mně se líbí, že je hodně lehkej. Když ho nanesete na obličej, tak strašně rychle se vstřebá, zanechává pleť takovou fakt jako jemnou, příjemnou a trošku provoněnou. Záleží, jestli máte rádi vůni bylinek, mě to nevadí. Pokud by vám to vadilo, tak možná to nebude úplně pro vás, ale rozhodně hezky hydratuje a je takovej jemnej a lehkej. A abych byla zase fair i pro jinou cenovou kategorii, než je tenhle ten drahej krém, tak mám víceméně to stejný, ale od firmy Nivea Essentials antioxidační denní krém. Je hrozně krásně zelený a je takovej hodně želatinový. A opět, hrozně příjemný na obličeji, jakoby chladí, je moc svěží, jemný, rychle se vstřebává. Mně jediná věc, co trošičku vadí, je, že poměrně dost parfémovaný, ale co se ty hydratace týče, tak tam k tomu nemám co vytknout, ten je moc fajn. On tvrdí, že by měl ochraňovat před vlastně jakoby městem a těma různýma hnusama, co lítají venku ve vzduchu a podobně. Jestli tomu budete věřit nebo nebudete, to nechám na vás, já to nechám u té reality, to znamená u toho, co jsem si opravdu mohla vyzkoušet, a to znamená hydratace, a moje pleť byla příjemná, taková hebká, jemná, hydratovaná a nebyla nějak zarudlá nebo podobně, jenom ten parfém byl takovej, možná trošku moc, mohli by trošičku ubrat. A pokud byste si chtěli ten krém koupit, je to Nivea Urban Skin Defense a stojí 139 korun. To by byla moje denní péče. A teď bychom se mohli vrhnout na noční péči. A pak mám pro vás připravenou kategorii takový extra péče. Takový to ještě, když chcete přidat něco navíc. Noční péče. Jak už jsem trošku nakousla, já nepoužívám noční krémy, ale používám místo toho, nebo donedávna jsem používala místo toho dva výrobky. A to jsou tenhle ten obličejový olej, překvapivě jsem si nechala, ten už je prázdný, ale nechala jsem si ten obal, byla jsem prozíravější. Je od firmy Original Atok, regenerační obličejový olej aloe vera. Tenhle ten je regenerativní a já jsem si tak nějak četla, jakoby pro kterou pleť by byl vhodný a vzhledem k tomu, že to bylo zrovna v té době, kdy jsem měla hodně suchou a takovou jakoby podrážděnou pleť, tak jsem chtěla právě něco takového, co mě fakt pomůže. A tohle to můžu říct, že je olej, ale takzvaný ten suchý olej, což mi vždycky přišlo strašně směšný. Jde o to, že když si ho vlastně nanesete, tak sice jo, jste lesklý, ale nemáte pocit, jakoby, že vás stýká, že máte na obličeji olej. Vstucne se do té pleti. A je příjemný. Doporučuje se klidně používat i na ráno, i na večer. Já ho radši používám na večer, protože je přece jenom takovej extra a když už na něj potom nic nedám, tak má tu možnost před celou noc vlastně jakoby pěkně působit. A jak jsem zmiňovala tím, že je docela dost vlastně regenerační, tak já ani nemám pocit, že bych si ráno měla dát nějaký krém navíc. Takže tenhle ten jsem používala na noc. Pokud byste si ho chtěli koupit, stojí 260 korun, což se může zdát jako poměrně dost velká pálka, ale řeknu vám, že jsem si ho kupovala loni někdy v dubnu, tuším, v březnu, v dubnu a vypotřebovala jsem ho teprve teďka, což je vlastně únor. Nicméně, abych úplně nelhala, jeden noční krém tady mám a to je od firmy Alverde. Je to jejich bio noční krém s šípkovou růží a stojí 85 korun a koupíte ho v DM drogerii. Tady tenhle ten jsem si schválně nechávala jakože na noc, protože je opravdu za první to noční krém, ale je takovej fakt chutnější, ani není nějak extra převoněný, určitě Alverde znáte, takže víte, že oni to nepřehání s tou parfumací a podobně, takže to bylo velice příjemný a šípkovou růži já můžu. Takže to by byly noční krémy, respektive noční krém a obličejový olej. Přejdeme do té kategorie special, možná vás překvapí, že tady nebudu mít žádnou masku a to jsem právě přemýšlela, protože já jsem vyzkoušela už několik masek, různě drahých, od různých značek a nebyly špatný, třeba masky od Makeup Revolution jsou moc fajn, můžu vám tady dát odkaz na celý video, když jsem zkoušela ty jejich masky a byla jsem s nima spokojená, nevyzkoušela jsem samozřejmě všechny, ale že by to byly takové jakoby věci, které bych vám musela říct, jakože bez toho se neobejdete, nevím. Na jednu stranu já mám hrozně ráda, když ty masky používám, na druhou stranu neviděla jsem žádný extrémní rozdíly, když jsem je nepoužívala. Proto mám tady asi neukážu úplně žádnou masku, ale ukážu vám pár sér. To první, tak jsem si kupovala od Makeup Revolution. Je to jejich 2% kyselina hyaluronová.
strašně složitý slovo. Teprve nedávno jsem ji vypotřebovala a byla jsem s ní moc spokojená. Nevím, někdo na to věří, někdo na to nevěří. Kyselina hyaluronová by na sebe měla vázat vodu, takže by vám měla do pleti ještě víc vcucnout vlhkost než normálně. Dost často se používá v kombinaci právě s krémama. Já jsem ji použila v kombinaci s tím olejem. Takže ten olej sám o sobě už tu hydrataci dával docela velkou. Nicméně někdy jsem ji použila i bez toho oleje a můžu říct, že ta pleť je taková fakt příjemná, nemám ten pocit takového toho pnutí. Takže tuhle tu můžu určitě doporučit a už jsem se rozkoukávala na stránkách Makeup Revolution, co bych si koupila za sérum jako další. Mají tam toho až moc, já si z toho nemůžu vybrat, takže uvidíme. Tuhle tu rozhodně můžu doporučit. Pokud byste si to chtěli koupit, stojí 199 korun. Když se budu držet ještě takového toho budgetu, tak mám tady hydratační sérum od firmy Balea. Dávám tady zase obrázek, protože už je to hodně dlouho, co jsem ho vypotřebovala. Tohle to bylo kup takový, jakože jsem zrovna projížděla nějaký věci na DMku, chtěla jsem si něco koupit na internetu a nebyla jsem si úplně jistá, chtěla jsem to vyzkoušet a tady to sérum nebylo nějak extra drahý. Ta Balea obecně nebývá moc drahá, tak jsem to zkusila a můžu říct, že to bylo moc příjemný. Já jsem ho nejčastěji používala jako takovej primer anebo předprimer pod make-up. A ta pleť byla opravdu krásně hydratovaná a make-upy, které mě třeba většinou zvýrazňovaly texturu pleti, kdy se vlastně k těm různým šupínkám přichytávaly a podobně, tohleto sérum mě pomáhalo, opravdu to hydratovalo pěkně. Ani není extra drahý, stojí 89,90. Je to takový hodně gelový, příjemný, svěží sérum. Hrozně rychle se vstřebá do obličeje a je příjemný, máte tam vlastně jednu pumpičku, takže bez problému se nanáší a můžu ho jenom doporučit. Přesuneme se z toho světa normálních uživatelů do toho luxusnějšího. První, tak začnu trošku logicky možná, bude denní sérum. Já to mám jenom takhle maličkatý, to je velikost 4 ml a řekla bych, že se to normálně neprodává. A tohle to je Daily Reviving Concentrate a prakticky se jedná o denní sérum. Většina lidí si séra dávají spíš na večer, tohle to je i na den. Takže pokud si to chcete jako fakt úplně prostě dodat té pleti extra, extra péči navíc, můžete to použít ráno. Má takovou hodně specifickou vůni, já přemýšlím, řekla bych, že je to zase ten měsíček nebo heřmánek nebo něco takového podobného. Můžu říct, že to teda jako dělá s pletí divy. Opravdu máte takovou strašně jemnou a hladkou. Pokud byste si ho chtěli koupit, můžete si ho koupit v parfumerii Douglas. Pokud vím, tak ty jsou vlastně jakoby jejich přeprodejci, po případě myslím na jejich přímo oficiálních webových stránkách. Nejmenší je 15 ml, to stojí 670 korun a 30 ml stojí 1190 korun. A když jsem mluvila o denním séru, tak samozřejmě musím zmínit to noční sérum, to už jsem zmiňovala v jedným svým videu taky. To mám velký balení, protože jsem si ho nekoupila. A tohle je Midnight Recovery Concentrate. Je to ta velikost 30 ml, takže takhle vlastně vypadá i to denní sérum, když si ho koupíte normálně. A tohle to stojí 50 ml, stojí 1820 korun, takže to je ještě o něco větší. V zásadě dělá to stejný, co to denní. Já můžu říct, že jsem měla i tu maličkatý právě to noční a používala jsem ho, když jsem chtěla fakt jako takovej luxusní zážitek večer a ta pleť opravdu byla hrozně jemňounká a taková svěží, rozjasněná. Takže jestli to bylo placebo efekt, nebo to něco opravdu dělalo, já jsem s tím byla spokojená a to, že jsem ho dostala v rámci Face Awards, jsem za to moc ráda. A tímto si myslím, že bych mohla zakončit video o pleťové kosmetice, kterou bych klidně doporučila. Snažila jsem se probrat všechno, co jsem kdy zkusila a vybrat opravdu ty věci, se kterými jsem byla spokojená natolik, že jsem si je buď koupila znova, anebo mě prostě v paměti utkvěly, protože jsem s nima byla tak spokojená. Doufám, že jsem dokázala vlastně pokrýt jak takový ty odlišování, základní péči, přes takovou tu extra péči. Doporučila jsem vám pár značek v různých cenových hladinách, co a hlavně všechno, za kterým mám osobní zkušenost, že to není stylem jakože a tohle vypadá docela dobře, tak vám to doporučím. Opravdu všechny tyhle ty věci jsem vyzkoušela. Jako obvykle zakončím video dotazem na vás, protože to, že já tady vyzkoušela jsem nějaký výrobky, ještě neznamená, že jsou to ty nejlepší výrobky na světě. Ráda bych slyšela vaše oblíbené výrobky, co se pečující kosmetiky týče. A taky by mě zajímal váš názor na ty masky na obličej, na séra a na tyhle ty podobné vychytávky navíc.
jestli si myslíte, že je to úplně zbytečný, nebo jestli jste třeba vy osobně zažili, že vám to pomohlo, spletí a podobně, protože ráda se zase naučím něco nového a nejsem žádný odborník na pečující kosmetiku, já jenom všechno beru ze své vlastní zkušenosti. Takže vás nebudu zdržovat déle, protože jsem schopná kecat další půl hodinu. Já se na vás budu těšit u dalšího videa, mějte se moc krásně a zatím ahoj!